Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice Marina Luku, to znamená vyšších kontrastů a otřepané, letní, krásné kombinaci tmavě modré a bílé. Ale protože Monary ví, že tmavě modrá a bílá a vysoký kontrast nesluší úplně každému, tak tady harmonicky začlenili i jinou modrou. Zajímavé vzory, zajímavé materiály a vy za chvilinku uvidíte, jak to vypadá, když se Marina Luk povznese někam trošku výš. Ale pojďme již na video, protože kolegyňky natáčely v nádherném prostředí s vyšším smyslem a vy víte, že ty pořady neděláme jenom proto, abychom vám ukázali kolekci, ale abychom vás také inspirovali a možná trošku ukázali něco, na co jsme zapomněli. A o čem hovořím, pojďme rovnou na to. Jste přemýšleli, cože to za námi byly za plátna. Ano, jsme v Opavě, vy víte, že naše prodejna se nachází na Ostrožné 38 v Opavě a toto je kousíček za námi v parku. Jsou to arkády a křídla. Jsou to, prosím, andělská křídla. Andělská křídla, já se tady pozastavím, i když víte, že kolekce je za mnou a vy už se na ní těšíte, ale mně se líbí příběh vůbec celého toho místa a ten náboj, protože základní umělecká škola je inspirována americkou umělkyní, která chce poukázat vlastně andělskými křídly na to, že se vytrácí laskavost z mezilidských vztahů a laskavost z našich srdcí. Lidskost, andělskost. A chce poukázat na to, že jsme každý andělem seslaným tady na zem v tom hmotném prostředí. Takže mě to tak nějak přišlo fantastické právě zkombinovat tuto kolekci, která je vlastně v podstatě založena pouze na vlastně třech odstínech, respektive třech barvičkách a dát jim takzvaně křídla. Takže já děkuju dětem, studentům základní umělecké školy, protože to jsou fantastické, fantastické představy, jak vypadá anděl. A vy celý tento díl můžete sledovat tuto parádu s námi a samozřejmě také s Monary. A už na mě vidíte asi můj nejoblíbenější kousek, který jako opravdu musím doporučit všem ženám, které jsou nižší, kterým nevadí kropy, protože mě nevadí trošku zkrácené délky, nosím vyšší pasy, nosím vyšší kalhoty, tak pro ty všechny je tady tento topík, který má nádhernou lodičku. Je to prostě krása, milé ženy, mít to na sobě. A já podotknu, že s kalhotami v lehkém zvonkovém efektu, mírně do široka, v tmavě modré, které sedí úplně geniálně, je to fantastická kombinace i pro milovnice právě minimalismu. My se za moment pustíme také takové malé video, jak jsme zkombinovali tu tmavě modrou bílou s různými barvičkami, abyste věděli, jak ten Marina Luk posunout někam jinam, než že jenom doplníte klasickou červenou nebo méně klasickou, ale známou žlutou. Tak my si ukážeme, jak tam zkombinovat třeba například ostrou pink a že se toho vůbec nemusíte bát. Takže to si pustíme za chviličku, ale ještě pojďme na klasický vzor, který do Marina Luku samozřejmě patří a tím je broužek. Proužek v tmavě modré a bílé, z lehou lenkastého materiálu, oversize střih. Já bych řekla, že to je pro milovnice právě minimalismu a nadčasových kousků, takový kousek, který musí mít v šatníku. No a když se otočím takhle po mé pravici, tak je tady další proužek, ale zcela jinak. A tady už teda já podotýkám, že zde máme právě odstín, který není úplně tak ledový a který není úplně tak zimní, takže ty z vás, které nesnesou ty ostré kontrasty, jako jsme viděli před chviličkou s tou hlubokou tmavě modrou a bílou, tak pak si můžu užít tu Marinu trošku jinak. A vidíte, že schválně jsem po své pravici dala nejeden kousek v této barevnosti. Takže šaty, které jsou rovně střižené, mají nádherný výstřih. A nebo teda lehoulinkastá, bavlněná halenka,
která jakoby říkala, zbalte mě do kufru, když pojedete na dovolenou. A my se pojďme podívat, s čím vším můžeme tedy s dalšími barvami kombinovat marinelk. Video a inspirace bylo víc než dost, takže viděli jsme pink, viděli jsme odstíny krémové, které se zlatou kombinací vytvoří úplně zajímavé efekty. No a už se zpátky vrátíme trošičku ke kolekci. Já bych řekla, že tento Marina look je velmi snadno kombinovatelný mezi sebou, to znamená, není to žádná vysoká škola módy, že byste kombinovali navzájem vzory, ale stačí pár jednotlivých jednoduchých kousků a máte opravdu nádherné kombinace. Top, který je z viskózy, už znáte s nastavitelnými ramínky. U Monary byl již ve dvou barvách, takže lehoulinka z té nic v saténu, který je teď aktuálně velmi trendy. No a když to zkombinujete takto s úpletem, kde je hrubší materiál, kombinovaný právě s hladkostí toho saténu, tak je to velmi mimořádný efekt. Kdybyste chtěli přidat ještě trošičku něco extra, víc ženskosti, víc noblesy, tak si pořiďte tuto sukni, která teda v tom plizování je překrásná a ona se, milé ženy, hodí úplně ke všemu, co mám za sebou, takže to je takový ten pilíř šatníku. Je teda v delší délce, kdo má doma takovou tu béžovo šedou, tak je to stejný model a já jenom tady lovím, že má počívku, takže nebude prosvítat. Je to taková ta, dá se říct, od jara do podzimu dokonalá záležitost. Můžete k tomu denimové bundičky, právě tyto svetříky, anebo, co mě velmi baví, kdo se nebojí, milé ženy, trošičku oversize vršku, protože ta sukně tím, že má vlastně ty vertikály, tak nás povznese do výšky, takže ono nám přidá centimetry nahoru do výšky. No a když k tomu přidáme třeba takovouto krajku právě na tento topík, tak se vytvoří zajímavá záležitost. A nebo úplně netradiční model, který mě baví, protože patří mezi opravdu nádherné módní majstrštyky, to znamená něco extra, něco, co jen tak neuvidíte, tak jsou tyto halenky, které když dáte, ty košilové halenky, právě na topík a zkombinujete s tou sukní, tak to bude ten odlehčený, glamour, nádherný efekt. Takže vřele doporučuji si pohrát se sukní a teda buď se sukní, anebo s kalhotami značky Monary. We'll be right back.
A ty z vás, které milují kraťasy víc než sukně nebo eleganci, tak i kraťásky máme. Je to leholinkastý materiál v bílé, obohacen o po stranách o takové zajímavé prvky, kruhy, kolečka ve stříbrném odstínu. A víte co, tyto kraťasy jsou prostě opět ke všemu. Takže komu se líbí takový ten jachtový styl, tak já bych opravdu kombinovala i s tričkem v tom stylu, a nebo pro víc luxusní look, opět sáhnu po halenkách, košulových halenkách. Košilové halenky jsou letos absolutním trendem, takže když budete mít chuť na toto takto prostě propojovat a třeba do toho dát saténový topík, tak nejenom, že je to nádherné a nadčasové, ale zároveň to letos patří mezi aktuální módní trend. No a další tričko, které si myslím, že jako když najdete opět z toho delikátního materiálu, model bavlna s lehkým tiskem vlastně v té tmavě modré, kdo nesnese třeba u obličeje tolik tmavé, no tak vidíte překrásné tričko v dobrém střihu, opět Monary záležitost. No a kdo by si ještě přál, protože vím, že na druhé straně je spousta žen, které milují dlouhé sukně až na zem, takové ty uvolněné, takové ty nic a všechno, tak Monary vyslyšelo opět přání, protože je po nich poptávka. Takže taková ta lehoulinkastá, nepodšitá letní sukně v tmavě modrém provedení. Některé z vás jsou tolik kreativní, že si je dávají i na prsa a dělají z nich šaty, když je přepážou. Je to o vás, každopádně jedná se o sukni, která opět v té kolekci není na náhodou. No a my už se přesuneme úplně někam jinam a to jsou vlastně šaty. A jsme u posledního tématu značky Monary, který vám chci dneska představit. A tím jsou šaty, protože šaty patří mezi letní kousky. A skutečně Monary myslí na téměř všechny ženy. Chcete zakrýt paže, chcete zakrýt ramena, tak volte mezi tímto modelem. A nebo modelem, který je více jemnější, více v té harmoničtější kombinaci blíž k sobě, ne v tak vysokém kontrastu. Ale pozor, chtěla bych upozornit i na to, že šaty nejsou pružného materiálu, jsou z přírodního materiálu, ale nepruží. Takže volte ne svou klasickou Monary velikost, ale spíš o velikost větší, to znamená svou klasickou konfekční velikost. Víme, že Monary to má trošičku posunuté, já mívám 34 a klidně bych si tyto šaty koupila v 38, protože mě oversize nevadí a mám ráda jako uvolněnost v tom létě. Tak to jenom, abyste věděli, že opravdu jako když nosím 34, tak koupím 36 minimálně. Záleží samozřejmě na vašem poprsí. No a tady bych chtěla ještě upozornit, že nejsou stejné ty šaty. Když se podíváte zblízka, tak tady vlastně máme nádherný šev, který tvaruje a trošičku jako vykreslí víc to poprsí. Než šaty, které mám já na sobě, které jsou víc do roviny. Samozřejmě vzadu všechny ty šaty mají výborně propracované zadní partie, takže neudělá to z vás selku, ne, neudělá. Prostě někdy ženy popisují tyto střihy jako selkoidní. Mně naopak přijdou a vzpomenu si na úžasnou ženu jako krycobřich prostě. Jo, ona používá takové to slovo krycobřich a mi to přijde fantastické, protože to jsou přesně ty šaty, které vám ukryjí to bříško, ukryjí vám paže, ale ta látka je tak jemná, že zvládne i 40 stupňů. Prostě to je nádhera. Takže kdo čekal na nějaké vyletněné kouzelné šaty k moři nebo i do parného letního dne ve městě, tak tyto vřele doporučuji, protože jsou opravdu báječně lehoulinkasté. A když se podíváme tady po mé pravici, tak vidíte, že Monary myslí i na ženy, které chtějí být více odhalené, které chtějí být sexy. A tyto šaty skutečně sexy jsou. Když se podíváme, tak opravdu tenoulinka, ty ramínka zase opět jsou na
pojezdy, to znamená, dají se snižovat, zvyšovat ty výstřihy, což je fajn. Kdo chce výstřih až dolů, dá si dolů, kdo nechce, tak si povytáhne ramínko. A ty šaty jsou z pružného materiálu, takže tady zase naopak volte svou klasickou Munari velikost, protože oni pruží jako švíkačka. Samozřejmě jsou dělány tak, že mají dlouhou délku a nestejnoměrnou délku, takže mají tam mají tam průstřih dole, takže vlastně vidíte, že noha sexy bude vidět a bude to všechno takové hodně sofistikované díky tomu vzoru, který je prostě jako byste ho vzali z tapet královských buduárů a mně přijde fantastický. Takže kdo zvládne výraznější kontrast, tak já vřele doporučuji. No a my už jsme u konce, je to neuvěřitelné, ale čas nám pokročil. Já vám děkuji, že jste sledovali náš pořad Moda bez mula. Líbili jsme se vám, tak nám dejte like, protože like nám pomáhají k tomu, aby o nás vědělo více lidí a aby i více lidí se mohlo inspirovat třeba naším směrem, který možná objevíte i vy. Je to móda, laskavost, láska, úcta k lidem a k vlastně lidem, ženám, které vcházejí k nám do prodejny na Ostrožnou 38. Kdo není z Opavy, nemůže dojet k nám. No tak navštivte www.lagabriela.cz a já si myslím, že právě přes tady ty módní blogy Móda bez mola se takto dokážeme nádherně propojovat a samozřejmě prezentujeme vždy kolekci, kterou si u nás můžete zakoupit, ale v rámci toho pořadu se dozvíte spoustu informací, které jen tak někde nenajdete a které prostě dávají smysl. Co vám popřát? Je před námi víkend. Víte, ty křídla přišly v zvláštní dobu a já vám přeji, aby i vy jste byli anděli pro ty druhé. Abyste se dokázali vždy povznést v radosti života a viděli krásu každého okamžiku. Mějte se krásně příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Móda bez mula s La Gabrielou. Naschledanou.